Takže čus lidi, vítám vás u dnešního videjka. S kým? Ahoj, tady princezna Boxinka. Samozřejmě vám dám taky updateík z naší bejsky. Zde jsem ohraničil bloky s XPčkama, jo. Jinak tu máme farmu zatím na melouny, pak tady budeme dávat to i víc. Pak jsme tady udělali ohrádku pro slepice a zde máme pásovce a tady princezna Boxinka vám k tomu něco řekne. Tak máme jedinýho pásovce, jmenuje se Růženín, protože je růžový a hrozně miluje pavoučí oko. Tak, samozřejmě tady je updateík toho, že jsme prodloužili náš barák tady takhle za tím sklem, nebo tu místnost za tím sklem. Přemístili jsme postel tam dozadu, takže to vypadá o dost líp. Máme to větší, aby jsme tady mohli mít víc truhel. A to je taky malý updateík a pro dnešní videjko to bude asi všechno. Takže čau. Čau!